Po utkání MFK Chrudim, FC Táborsko, nám Honza Chmel poskytl interview. Jak si to utkání viděl a jak to dopadlo? Dopadlo hrozně, z lavičky jsem ho viděl ještě hůř. Špatně jsme hráli, těžký balóny. Nevím, nebyli jsme, však kdyby jsme seděli na tom hřišti poprvé, nesehraný, neřekli jsme si o balón, nakopávali jsme ho furt. Nevím, mně se to nelíbilo ten první poločas. Špatně ten druhý, když jsem hrál, nějak bylo lepší. Takže jsi nastoupil do druhého poločasu, jo? Ano. Takže jak to skončilo teda celý? Poločas byl kolik, výsledek byl kolik? 3-1 poločas, 3-0 poločas, 4-1 druhý poločas. Takže když jsi nastoupil, tak remíza, jo? Ano. Myslíš, že to bylo tím? Určitě jo. Určitě jo? Ne, kdy... nebylo, ale bylo taky lepší, už kurci se srovnali v šatně potom. Bylo to potom taky lepší. Řekli jsme si nějaký chyby, nějaký se napravili, nějaký se ještě udělali navíc. A... to bylo lepší, se mi zdá, o něco lepší. O něco? O něco. Dobrý. Takže utkání MFK Chrudim, FC Táborsko, 4-1, první kolo. Za 4 znám. Za 4? Za 4. A kolik je maximum a kolik je minimum, teda kolik jako je škála? Jako ve škole? 1-5, takže za bůra konec, jo? Dneska za 4, ale. Dneska za 4. Tak děkujeme za rozhovor. Prosím.